OK, dámy a páni, vítáme vás u Love Songu, možná u něčeho, co tady jste vůbec nikdy neslyšeli. A jedeme bez nějakého textu. Chtěli byste něco říct? Řekněte. Ráno se probudím a vůbec nenudím. Ráno se probudím a vůbec už nevím, co tady vůbec teď momentálně melu, ale snad se to ani nepodělám a nebo seru. Aha. Aha. Fakt, to asi nepůjde. Radši předám nějaký divný hlas. Že mám někoho rád a nepřijde včas. Что вы лучше ты? Кем мы не подсказал бы ты? Я не вам слово. А не... Хотите почуть блбого словака? Такси! Наладьте! Радио! O čo vám ide? O čo mi ide? O to, že vlastně tady není sám, ale že vlastně zůstane sám. Bohužel, akorát já velu sračky, prostě nemůžu je vytáhnout ani z pračky. Co, jdeme na to slovo. A já už nevím. Slovák vytahuje akorát tu svoji vlastní flow, tyho, že nemá vlastní svoji show, tyho, a že nemá vlastní svoje slova. Možná, že by to měl zkusit zase znova, co by nám možná pověděl, aby to uviděl. Radši by tu mají boli, ale chybají na to ľudia. Ľudia tu vůbec vlastně nejsou, ale kde jsou, co bych měl povědat já, jsem snad liška, ach jo, to je pátek, ty přišel, tak to nejde, prostě co na tom sejde, měl to být love, brých a všecko možné, že někoho miluju anebo si stěžuju, ale prostě takhle to nejde, co, nevím, pokračuju a předává. Ja poviem, keď to boli starší bratia. Ja im mám problém. Alebo. Nasi všetko, to je konec.